já jsem Máca, neznáš mě, poznáš mě. Tak dneska bude challenge na uvítání, nebude žádný uvítání, ale prostě ještě mám svůj YouTube kanál, prostě no tak na to, na slavnost jakoby blablabla, no tak máme pálivý mentosky a Coca-Colu jsem koupil. Tak a my to odbouchneme. Sakra! Můžu? Mhm. Tak jo, Můžeš! Já jsem vy mě určitě znáte. Jo, děkuji vám za tolik odběratelů, že mě sledujete a tak. Takže já to odpálím, Máca to bude natáčet. Tak jo. Otevírám Coca-Colu. Ty vole. Zblížím to. Dobrý. Zblížil jsi to? Jo. Ale musím jít i trochu dál. Takhle by to bylo úplně mega daleko. Nebo úplně mega, ne? Ne, nepotřebuje. Ty Je to vole. dobře vidět, jo? Jo, je. Ty vole. Pardon. Tak tohle bude. Sakra. Ukážeme. Tak to Takže otevřená Coca-Cola. Ještě kousíček a už by to vysvíklo úplně. Takže tady jsou palivý mentosky. Hážu jich tam tolik, natoč to. Já si ze mě srandu. Tak jo. Ale jak normálně, natáčej to. Natáčím. Oh, hustý. Tam hodím ještě, čekej. Tam hodím celý balení. To si děláš? Jako děláš si srandu? Omlouvám se za divný ksichty. A byl jsem u zubaře, takže jsem Jagr. Omlouvám se za špatný zuby. Omlouvám se za špatné zuby. To nemusíš ukazovat. Já vím. Tak už to bude? Ano, už to bude. Počkej, já mám žízeň, já se trochu napiju. Ne, nenapiješ. No jo, oni tam jsou ty mentosky. Jo. Já to zkusím. Hej, podrž to. Ne, neskusíš, čekej. Zkusím. No tak fajn. Co? Jako vážně? No efekt? Čekej, kde je to víčko? To jsme ho odkopli. Počkej. Jo, vidím ho tady. A teď ještě zatřepáme. Pěkně. A pak to ochutnáš to teda? Jo. Tak to chci vidět. Koktejl. Tak před... Na? Jako fakt? No efekt. Jako fakt. A vypij toho co nejvíc. Já mám spoknu tu mentosku. Pálí. Vypiješ to celý? Počkejte. Musím se nadechnout. Tak dělej. Všechno dělej. I ty mentosky. Mentosky ne. Jo, zkus to. Ne, to jsi neměl dělat. No, tak. To by mi bylo blbě. Už teď mi je blbě. Takže já jsem Máca a loučím se s váma. Ještě jednou. Odběr. Jak jsem to ještě neříkal.